I když hra Facebreaker byla na E3 prezentována, neměli jsme na ní příliš mnoho času. Naštěstí nás Electronic Arts dostihli v několik dní po návratu z Los Angeles v Praze, kam přijel speciální výsadek týmu Facebreaker a NHL 09. O hokeji se dozvíte v jiném rozhovoru, teď je na čase zeptat se, jaký je smysl labelu Freestyle, o co jde a proč je Facebreaker vůdčím titulem. Celé to vzniklo před krátkým časem, když Peter Moore a John Riccitiello přišli do Electronic Arts. Peter Moore se podíval na řadu našich sportovních her a řekl, tyjo, to jsou fakt skvělý hry, které mají dobrou kvalitu a řadu fanoušků. Ale co lidé, kteří nesledují naše sportovní hry, protože je nezajímají? Co pro ně můžeme udělat? Takže vznikl label Freestyle, což jsou hry, které rozšiřují trh a za druhé nikdo je od EA Sports nečeká. Důležité je, že jsou také mnohem přístupnější, je jednodušší je pochopit a hrát. Zároveň ale udržujeme hloubku hratelnosti i pro fanoušky sportovních her nebo pro lidi, kteří naší značce věří. Nechceme je zklamat a freestyle hry tedy potěší i je. Řekněme, že jde o label, který pod sebe združuje casual hráče i hardcore hráče. Jste též známí jako vývojáři Fight Night Round 3. Jak jste využili zkušenosti z vývoje boxerské hry ve Facebreaker? Řekněme si upřímně, že Fight Night je skvělá simulace boxování a s Facebreakerem jsme přesně tohle nechtěli. A to se nám, myslím, povedlo. Jsme tak daleko od Fight Night, jak je to jen možné. Když vidím grafickou prezentaci Facebreaker, vzpomenu si na Team Fortress. No jo, tuhle otázku jsem čekal, protože hodně lidí, když vidí naší hru, tak si říká, tyjo, teď oni vykradli Team Fortress 2. Náš hlavní výtvarník ale rád říká, že jsme vykradli Pixar, stejně jako ho vykradli lidé od Team Fortress 2. Ale vážně. Skutečně jsme chtěli, aby naše stylizace připomínala charakter komiksu. Takové to hrdinství spojené s barevností a komedií, prostě šílený styl, který by podporoval velké šílené a přehnané animace a excentrické postavy. Myslím, že se to našim výtvarníkům podařilo a hratelnost je grafikou skvěle podána a umocňuje ji. Myslím, že stylově se budeme lidem líbit. Je ve hře inspirace nějakými jinými bojovkami, třeba Tekkenem nebo Soul Calibrem? Někteří bojovníci totiž vypadají povědomně, třeba Molotov vypadá jako Jack v Tekkenovi, nebo ty dvě holky připomínají podobné dvě holčiny ze Soul Calibru, takže inspirovali jste se něčím jiným? Co se mě týče, tak jsem znovu hrál Punch-Out, jen abych si připomněl atmosféru a ducha té hry. Jasně, je to dneska již zastaralá hra, ale bývala úžasná a stále je úžasná. Má skvělé postavy a je dobře vyvážená. Hrál jsem také krátce Ready to Rumble, ale už si to moc nepamatuji. Vlastně jsem nehrál kvůli téhle hře moc bojovky a vývojáři naší hry je hrají, aby je třeba něco napadlo, nebo spíš, aby dostali do ruky ovládání. Já jsem ale nikdy nebyl velkým fanouškem bojovek a vlastně jsem je ani nechtěl kvůli Facebreakerovi hrát, protože by se pak mohlo stát, že bych se nechal inspirovat nápady z nejrůznějších her, splácal je dohromady v jedné nekonzistentní hře a to by bylo špatně. Chtěl jsem vymyslet hratelnost úplně od začátku. Jsem si také jistý, že naši výtvarníci a návrháři se určitě nedívali na konkurenční hry, aby získali inspiraci. Jestli jsme se něčím nechali inspirovat, tak to byla Punch-Out, ale jen co se týče celkové atmosféry té hry. A trochu jsme přihlédli i k Ready to Rumble, ale design celé hry, zábavnost postavy, singleplayerová kampaň a multiplayer jsou naším výtvorem, který jsme se snažili udělat tak dobře, jak to jen bylo možné.